Tak, budeme pokračovat dále, jo? Teď jsme tady na webu je k dispozici řešení domácího úkolu. Kdybyste si chtěli stáhnout, já s ní budu pokračovat. Já tady mám vytvořený domeček, který má nějaké rozměry a má i svůj plot. No, poslouchám dotaz. Myslím si, že to budete mít relativně stejný, ale budete se muset zorientovat ve svém kódu. Jo, je možný pokračovat ve svém programu, ale musíte se v tom orientovat, jo? Já bych vám chtěl ukázat dvě věci teďka teda. Práce s proměnými a generování objektů nebo tvoření obrázku pomocí cyklů. Mně třeba teďka vadí, že ta laťka tady, nebo ty laťky jsou takhle tlustý. Jo? Řekněme, že bych je chtěl mít tenčí. Takže co je potřeba udělat? Potřebuju teďka všude najít si tu tloušku laťky a přepsat ju. Tady bohužel není napsaný, která laťka je která, ale... Předpokládám, že tady těch 150 bude tlouška laťky. Jo? Já tady mám pětkrát odložení. Je tam pětkrát. To mi mělo sedět. Tak. Takže co udělám? Chci mít uši laťky. No tak jo, no tak. Tak to tady pětkrát přepíšu. Jo. Upravil jsem pětkrát laťky. Jo, OK. Zrovna jsem zvolil ten špatný rozměr, takže jsem sice laťky upravil, ale místo, abych je zúžil, tak jsem je zkrátil a udělal jsem si díru pod plotem. No, to se mi moc nelíbí, takže co udělám? Tak to teda zase vrátím zpátky a upravím ten správný rozměr, jo? A co chci udělat teda? Tak chci tu šířku toho plotu, což je tady ten druhý parametr. Tak. Tak teď už bych třeba mohl mít uší plot. Ha, mám uší plot. Jenže to už je zase moc úzký, ne? Mně to teda tak připadá, jo? No, a teď bych to měl zase teda přepsat. Jo? Ale už vidíte, že tam narážím na nějaký problém, jo? Musím přepisovat 5 čísel, které spolu nějakým způsobem souvisí. A jako, jelikož jsou lidi tvorové jako vesměs líní a nechcou dělat věci, které nemusí a nejradši... A programátoři jsou tuplem takový lidi, jo? Aby nemuseli dělat něco dvakrát, tak radši stráví dva dny programováním něčeho a vytvoří si nějaký program na to. A to je i náš případ, kdy my si tady místo toho, aby jsme tady měli 20 a 5x ji měnili, vytvoříme proměnou. Proměná je takový v základním popisu místo v paměti počítače, kterou si nějak pojmenujeme, jo? My máme náš disk nebo nějakou ramku tam vevnitř, na které si můžeme ukládat data, aby jsme k tomu místu mohli jednoduše přistupovat a nemuseli si pomotovat nějaké adresy, které tam v reálu jsou, tak si to místo můžeme pojmenovat nějakým svým vlastním názvem, jo? Ale ještě tam je jeden zádrhel. Vy máte nějaké místo v paměti. Kluci, víte, jak to funguje? Ukládání paměti počítačů? Tušíte? Jo? Dobře, ale já slyším víc vás než sebe, tak to už je trošku co říct. A vy když máte nějaké to místo pojmenované, tak vy tam můžete mít schované jako různé věci. Tam můžete mít schované desetinné číslo, celý číslo, znak. Pole znaků, to všechno jsou věci, které se jinak jako interpretují, ačkoliv v tom zápisu, na tom místě jsou uloženy prostě jenom nuly a jedničky a vy potřebujete vědět, jakým způsobem tohle máte číst. Jo. Proto máme u těch proměnných dvě věci. Jedna je ten název a druhá je datový typ. Jo. Typ těch dat, jaký tam ukládáme. Jo.
Těch datových typů je několik, ale já bych dneska ukázal jenom jeden, který se nám teďka bude hodit, a ten se jmenuje int. Je to z anglického slova integer. Tuší někdo, co to znamená, to slovo? Měl by to být v překladu celé číslo, jo? Jo, to znamená, že datový typ int nám umožňuje uložit hodnoty od, a teď nevím, jestli nebudu kecat, ale můžeme se podívat do dokumentace, měl bych mít možnost se tam pohybovat od buď 2 miliard do, ne, tam bude slabší rozsah, no to bude, ale jo. Jo, tak plus minus 2 miliardy je datový, je rozsah datového typu int, jo. To znamená, že jako sady s tím intem. Jo. Aby jsme stihli ten autobus. Jasně, jasně. Nějaký domácí úkol, aby jsme to teda pokud bude zadaný, bude na webu, jo? A když tak přijde mailem. Já myslím, že budem, že abyste si vyzkoušeli ten for. Já to teďka nahrávám, takže když tak hodím na web nahrávku, jo? Tak. Tak ten rozsah je teda plus minus 2 miliardy. Do toho asi uložíme už skoro všechno, co nás napadne. A ještě si všimáte teda, že to je plus minus, jo? Nebo byste si měli všimnout. Ještě existuje takzvaný unsigned int, se píše jako unsigned. Tak, myslím si, že jste to napsaný dobře. Čau, čau. Myslíš, jestli tady ten unsigned je? No. Cčku unsigned je, tak já tady mám buď chybu, anebo to tady v tom procesingu není, ale to nebudem teďka řešit, já se na to podívám doma. My jsme si teda teďka vytvořili proměnou. Je potřeba něco poradit? S tím nepomůžu, sluníčka na dálku nekouzlím. Tak. A já teda chci použít tu moju proměnu, takže místo toho, abych tady měl 3x20, tak si tady dám jednou, uložím do proměny jednou 20 a rozkopíruju si tu proměnu do těch čísel, jo. Nebo za ty čísla. Takže jsem došel k tomu, že mám teďka už jenom jednu proměnu, která se tady předává těmhle funkcím jako parametr a volá se s tím parametrem 20. Takže, když ten počítač jde, tak si přečte, že tady má funkci rect, což je rectangle teda, takže obdélník, a má parametry 10, 60, pak tam má parametr proměna, tak se podívá, OK, to už není číslo, takže to bude nějaká proměna. Zkontroluje si, jestli je ta proměna někde definovaná, ano, už jsme ji tady definovali, takže si přečte, co v té proměně je, vezme z toho teda tu 20 a nahradí to jakoby tou 20, zjednodušeně. Jo, to byl takový jakoby nástin toho, co ten počítač s tím dělá. A vidíte, ano, generuje nám to plot zase s tou 20, aby jsme se přesvědčili, že to funguje dobře, tak já si tady dám 30 a ukážu vám, že ten plot se zvětšil. A řekni mi, že 30 už je dobrá velikost, že už mě 30 vyhovuje, jo. Takže já jsem si tímhle nastavil tu velikost toho plotu tak, jak chci. A nebo kdyby řekl, OK, 30 je pořád blbý, tak dám 35, změním to na jednom místě a projeví se mi to všude. Jo, na těch... Tady je to takový jako zjednodušený a učebnicový příklad, kde mám prostě plot a 5 latěk, jo. Ale řekněme, že mám zdrojový kód, kde to používám 20x na různých místech a nechci prostě procházet 20 různých míst v mém programu a měnit tam číslo, jo.
Druhý problém je to, že vy byste se v programování měli vyhýbat magickým číslům. Slyšel někdy někdo něco o pojmu magická čísla? Jakékoliv číslo, které v programu použijete, je magické. A to je jednoduchý, prostý důvod. Pokud tam dáte 150, tak nikdo neví, proč jste dali 150. Je to magie. Jo, někdo si prostě řekl, dám tam 150. A tak jo, z pohledu programátora, který to po vás čte, a z vašeho pohledu po týdnu, už taky nebudete tušit, proč jste tam dali 150. Jo? Takže a to číslo prostě něco znamená, ale vy nemáte představu třeba, jo? Proto se snažíme jako všechny čísla, v případech, kde jako to nemá nějaký jako jednoduchý smysl nebo význam, nebo prostě kde to není úplně pozorovatelný, tak nahrazovat klasická čísla proměnými. Protože ta proměna má jednak své jméno, ale to jméno dává i význam tomu číslu, který tam dopisujete. Což přiznávám, moje proměna, která se jmenuje proměna, není úplně dobrá. Jo, ano, neříká vlastně zase vůbec nic. Takže tady vidíte druhou věc. Nestačí to pojmenovat. Je dobré to pojmenovat dobře. Jo. Takže mám tady návrh laťka. Myslíte si, že je to lepší popis? Kdo si myslí, že je to lepší popis? Napsat místo proměna laťka. Tak kdo si myslí, že je to lepší popis, ať zvedne ruku? Tak jako máte veskrze pravdu, jo? Je to pořád lepší než proměna, jo? Ale neříkám, ale myslím si, že to není jako ještě ten nejlepší název, který bych mohl pro proměnu zvolit. Jo? Tohle byl asi nejlepší popis, který jsme mohli zvolit. Jo? Něco jako sýrka svislé latky. Tak, hnedka vysvětlím. Sýrka svislé latky úplně perfektně popisuje, co to je ta proměna. Jo, že je to nějaká šířka té naší laťky, která je svislá. Ještě tam můžeme tu horizontální. Nebo... No. Jo. Co? Ne. Bacha na to, nepoužívejte v programování čárky, háčky a takovéhle věci. Jo. Z toho důvodu se taky jako většina programů píše anglicky. Ať jste v jakémkoliv státě, tak se většinou programuje anglicky. Protože neřešíte háčky, čárky, diakritiku a všichni to chápou. Jo? Nebo prostě jako angličtina je nejpoužívanější jazyk, že jo? Takže aspoň programátorů, takže tam je to jasný. Jaký? Musím tam dávat i římský číslice? Jakože bys tady 30, místo 35 napsal římský číslice. Ne. Římský číslice to neumí. Umí to 16-kově zadávat číslice, což je tady ten formát. Umí to, myslím, binárně zadávat. Umí to, myslím, i osmičkově. Osmičková soustava jde taky použít. A umí to desítkovou soustavu, která je naša běžná, tak 35 je v desítkové soustavě. Tak, ještě tady byl dotaz, proč tam mám tady ty pomlčky, potržítka. Je to z jednoho prostého důvodu, když to napíšu takhle dohromady, tak se mi to, jako zase ten význam trochu v tom ztratil, jo. Jako je tam svízka, no já to teda nedokoduju, jako úplně jednoduše. Tak, je tady otázka ještě další, proč tam nemůžou být mezery? Protože každá proměna musí být souvislý celek, jakoby bez mezer. Mezera je jako oddělovač a mezery se používají... Ve většině případů se dají mezery vynechat, jo? Nebo v některých případech se dají mezery vynechat. A to, když je tam jiný oddělovač. Tady je třeba čárka, takže tady mezera být nemusí, jo? Ale protože už tam je jako oddělovač nějaký, už je tam ta čárka, tam má jako vyšší prioritu, jo? Ale je konvence, která říká, za čárkou se dělá mezera, aby to bylo přehlednější. Ovšem tady, kdybych vynechal mezeru, tak on už neví, že ten int je datový typ, ale už prostě nemá jistotu, co to je. Jo? Takže tam musí být mezera. A zároveň on všechno, co začne za tím intem, počítá jako název proměny.
Ale když tady strčím mezeru, tak on řekne, aha, končí mě proměna, tak teď tady bude buď konec té definice, anebo tam bude zadání hodnoty té proměny. A ejhle, on by se tam svislé. To jako mu nešmakuje moc, on očekával něco jiného, takže tam ta mezera nemůže být. Můžu tam strčit buď ty podtržítka, anebo ještě druhá konvence, že se používají velký a malý písmena. Jo, takže to je na vás, co si vyberete, může tam být sýrka svislé latky, nebo sýrka podtržítko svislé podtržítko latky. Jo. Tak. Já si tak už takhle pomůžu, vzhledem tomu, že už jsem si jednou pojmenoval to číslo nějakou proměnou, nějakým názvem, tak teď už se mě lépe i přejmenovává všecko. Jo, já už jsem si jenom vyhledal proměna a dal jsem replace all with šířka svislé laťky. Jo? Takže teď už jsem to takhle rychle zvládl přejmenovat a můžu už si s tím hrát. Jo? No, to je jedna věc, co jsem vám dneska chtěl ukázat. A druhá věc je cyklus. Jak už jsem říkal, že programátoři nebo lidé jsou od přírody líní, tak a programátoři ještě víc, tak oni ani nemají rádi, když píšete dvakrát stejné věci. A když se na tohle to podíváte, tak tady to je teda sakra jako hodněkrát zopakovaný. Jo? Barva je tady úplně zbytečně, tady mohla být jenom jednou, ta už jako, tu už z principu zde nepotřebuju třikrát, jo. No. Teda pětkrát. Jo. Ta se jako nemění, ta se mění jenom, když zadáte ten příklad feel, jo. Takže není potřeba zadávat barvu po každý. Jo, tady bych chtěl asi tady. Tak, jo. Barvu můžu vyhodit už sám o sobě. Jo, to je jedna věc. A... ještě jednou? To je taky stejná. Jo, to je taky stejná. Tak. A teď, když se podíváte, tak tohle se liší v jedné věci. A to tady v těch souřadnicích. Nějak je to úplně stejný. Jo. A to je to, co zase programátoři opravdu nemají rádi, když se tam opakuje něco takhle po sobě. Takže to nahrazujou různýma jakoby konstrukcemi. A pro nás je nejhodnější for cyklus, jo? Bude to mít i tu výhodu, že my pak musíme říct, že místo 5 latěk tam chceme 8 latěk a místo... No, to je asi takový nejlepší příklad. Můžeme si pak jako i interaktivně vytvářet ten obraz nebo tady ty naše domečky, jo? Jak vypadá cyklus? Cykly můžou být dvojího typu. První je while cyklus, který je jednoduchý v tom, že on kontroluje, kdy se tady ta proměna, dokud jaká hodnota je tady v té proměnné cyklu. Jo, on kontroluje, jaké hodnoty je tady ta proměna v cyklu a pokud je splněna ta daná podmínka, dokud platí tady ten výsledek, nebo tady to porovnání, tak probíhá uvnitř ten cyklus pořád dokola, jo. To znamená, že proměna cyklu se nerovná nule, tohle co je operátor porovnání, a znamená nerovná se, tak dokud se ta proměna cyklu nerovná nule, probíhá tady ten obsah kódu uvnitř. Jo? To je jeden způsob, jeden typ cyklu. A pak je takový druhá nejčastější varianta, což je for. A
ten má specifičtější konstrukci, on Wile je univerzálnější, proto jsem ukázal jako první, For je jakoby specifičtější, ale možná je do začátku srozumitelnější, možná, nejsem si úplně jistý. On má na začátku definování vlastní proměnné, takže já si tam řeknu, že chci int a to bude pocitadlo. Takže jsem si vytvořil novou proměnu v rámci toho cyklu, která se jmenuje počítadlo a na začátku má hodnotu 0. Pak má tu podmínku, kterou bychom tam měli jakoby jedinou, tu věc v tom while, tak v tom foru je podmínka uprostřed a to bude udávat počítadlo je menší než jo, já si tady zase nadefinuji něco, co se bude jmenovat maximální počet, bude to další proměna. Maximální počet. Zase jsem, mohl jsem tam dát pětku, jo, tady to taky nádherně vidět. Ale nikdo mě neřekne, co ta pětka tam znamená. Jo, já si tam můžu napsat do komentáře, ale to už je... Proč bych to dělal, když tam můžu vložit proměnou, která se nějak bude jmenovat a tam mi bude jasně dávat ten význam. Jo? Takže si tam dám proměnou maximální počet. Jo, to mám střední. Tak. A poslední věc je to, co se má vykonat vždycky po proběhnutí tady tou smyčkou, což bude jakoby zvýšení toho počítadla o 1. Jo? Takže já napíšu počítadlo se rovná počítadlo plus 1. To zkrátím. Já tam napíšu počítadlo plus plus, což znamená, zvedni mě hodnotu proměnné počítadlo o 1. Jo, přičti k tomu jedničku. Jo, to je zkrácený zápis, to si taky pak ještě probereme víc do hloubky, jaký jsou varianty toho zápisu, ale dneska to zkrátím. A teďka jediný, co potřebuju, tak jeden ten příkaz, tak ty dalších 4 vyhodím. Bude mě jeden. No. A můžu generovat. Budu generovat obrázek dobře? Ne. Nebudu. Proč? Počkej, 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 počkej. Kdo tuší, proč nebudu generovat obrázek dobře? Jo, jsou tady nějaký osoby, kteří si všimli, kde bych mohl mít chybu. Problém je v tom, že já teďka jako udělám pětkrát přesně tohlensto. Ale my jsme tam neměli pětkrát přesně tohlensto. My jsme tam měli pětkrát tohlensto s měnícím se tím prvním parametrem. A to my potřebujeme dělat taktéž, jo? Takže jsem zapomněl, jaký tam byly rozdíly. Jo, když se na to podíváte ještě jednou, tak je tam 10, 70, 130, 190, 250. Jo, je tam rozdíl vždycky 60. Takže já potřebuji tady ten parametr ovlivňovat ještě, takže si vezmu to počítadlo moje a budu ho násobit 60. Takže když tam na počátku tam bude 0, takže co provede? Počítadlo je rovno 0, 0 krát 60 je 0, 0 plus 10 je 10, jo? Takže se vytvoří první na pozici 10, jo, ten obdélník, a jedu znova, jo? No. V druhém kole jedu a počítadlo je rovno 1, takže 1 krát 60 je 60, plus 10 je 70, takže se to vykreslí na pozici 70. Jo? Po třetím kole tam je 2 v počítadle, 2 krát 60 je 120, plus 10 je 130, takže na pozici 130. Jo? Princip je takový, že když začne ještě znova ten for, tak vytvoří si tady tu proměnou, ta se vytvoří jenom poprvé na začátku, jo, pak už se netvoří znova, jo.
po každém průběhu. Ale při každém průběhu se pak hnedka zkontroluje tahle ta podmínka, proběhne tady ten kód uvnitř a na konci se provede tady tenhle závěrečný kód, který nám přičte jedničku k tomu počítadlu. Hned potom se zase skočí na začátek, kdyby, ale už se netvoří ta proměna, už se jenom tady zkontroluje podmínka, vytvoří se a znova se skočí semka na počítadlu. No, možná je to do začátku náročnější, ale vidíte, mám tam plot. Jo, plot se mi tvoří, abyste viděli, že to jako nekecám, jo, tak já si dám jenom 3 laťky, že chci. A mám 3 laťky. Jo. Že já jsem takhle jakoby modifikoval ten kód, můžu tvořit víc latěk a i... Jenže to mi nebude fungovat úplně pěkně. Jo, vidíte, že třeba teďka mi to plot staví přes domek. To nechci. Jo, to se mi už nelíbí. A to už vám nechám na zamyšlení dom. Dneska to bohužel nestíneme vyzkoušet u vás, ale já vám tenhle kód nazdílím, dám dispozici. Možná to někteří ještě úplně nechápete, nevidíte v tom tu souvislost, ale to nevadí, necháme to uležet do příštího týdne a já vám to ještě jednou pak vysvětlím a pronu to s váma. Ale ti, co tuší, jak to funguje, tak by mohli udělat to vylepšení, že ať tam zadám jakýkoliv počet latěk, tak se mě bude upravovat dloužka té laťky, tak aby se tam vždycky udělala nějaká mezera mezi těma laťkama a měnila se ta dloužka laťky. Znamená, že když tam bude 5 laťek, tak těch 5 laťek tam bude teď jak, úplně stejně jak teďka, a když tam bude 10 laťek, tak oni se do toho prostoru jako automaticky se vlastně spočítá, automaticky se spočítá ta šířka svislé laťky. Jo? Je to jenom o tom, že tam přidáte vlastně jeden výpočet někam a upravíte trošku tu práci tam s tím. Tak, tím pádem by to pro dnešek bylo za mě vše. Je tady někdo nějak, s nějakým rychlým dotazem? Jo? Když tak to klidně vyfoťte, jestli kdo chcete. Já se to pokusím co nejdřív hodit na web. Jo, a tady dole mám tu svislou laťku. Jo? Vodorovnou, pardon. Jo. Tu už nemůžu do toho forcyklu přidat, nebo můžu, ale přidal bych to zbytečně. Jo. Tak. To je za mě vše. A já vám zadání úkolu pošlu zase mailem. Pokusím se během zítřka. Jo. Možná dneska večer, ale to neslibuji.